Nacházíme se v Kaprově ulici 5, a to před klubem La Bodeguita del Medio. Společnost Makro spořádala tiskovou konferenci, kde jim vyvrcholením bude filetování lososů. Já bych se chtěla zeptat, co je smyslem akce filetování lososů? Tak my dlouhodobě podporujeme profesionalitu našich kuchařů, takže v podstatě jejím cílem je jednak pozdvihnout jejich profesionalitu a především ocenit právě ty nejkvalitnější, protože to je strašně zajímavé, že v podstatě na tom mistrovství filetování lososů se musí pečlivě trénovat. Takže my letos třeba budeme mít 26 kuchařů a všech těch 26 kuchařů se prostě velmi pečlivě na filetování připravovali. Znamená, že se samozřejmě zlepšovali. A co vůbec obecně dělá Makro pro rozvoj české gastronomie? Tak my se v tuhletu chvíli především zaměřujeme na kuchařské tréninky. Pod vedením Petra Stáníka, který vám tady předváděl filetování, takže jako vidíte, že to je skutečně kovaný kuchař a dobrý prezentátor, takže v podstatě pod jeho vedením my pořádáme sérii kuchařských tréninků po celé republice, takže to není jen pražská záležitost, ale jezdíme všude tam, kde máme pobočky, tam se setkáváme s našimi zákazníky a školíme je. Takže v podstatě v tuhletu chvíli my jsme letos absolvovali už 60. Do této chvíle jsme absolvovali 60 tréninků a každého toho tréninku se účastní 8 až 12 kuchařů, takže to už je poměrně pěkný číslo. A máte nějakou odezvu z terénu? Máme velmi pozitivní odezvu, musím říct, a taková možná veliká zajímavost je, že se nám podařilo dokonce v jedné nejmenované pražské restauraci, která tradičně vaří stejky, tak tam na meníčko dostat chobotnice a mušle, takže to jako považujeme za skutečně prostě velký úkol, protože stává se, že naši kuchaři mají velký respekt připravování čerstvých ryb, mají pocit, že to je náročné, že to trvá dlouho a tak dál. A my v podstatě ukazujeme, že to náročné vůbec není, že to je naopak velmi rychlá příprava, velmi chutná příprava a je to i vlastně jídlo, na kterém se dá poměrně dobře vydělat, aniž by se zákazníkovi prostě nabízela nějaká přemrštěná cena. Je pravda, že losos jako první je ve sladké vodě, jo? Ano. Se klade a vlastně potom emigruje do slané vody. To pravda, tak to je vlastně, že se vytřou, vylíhnou se a pak vlastně jdou do té slané vody, ale pořád se vracejí, vlastně cestují, se pak jenom vytří. To je jediné. Takže žijou nejprve ve sladké, pak do slané a pak se vracejí zase proti proudům, speciálně na té Aljašce. A ta oblast těch sladkovodních vod je tak zhruba nějaké to hory? Že jsou to ty volně žijící, tak cestují právě do těch hor proti proudům, kde se třou o ty kamení, o to podloží těch řek a potoků. Takže konkrétní místo v Evropě? Evropě, podívejte se, jakožto přírodní. Já nevím, ale historicky za to, jako teďka v tuto chvíli, vím, že historicky za to byli i v Praze. Lososy. Hodně historicky za to. A teď se sem už určitý druh lososa i vrátil do naší Vltavy. Jo, takže budete mít možnost. Oni vlastně čím čistší ta voda, tak oni pak jdou, takže kdekoliv. Historicky byli úplně všude, teďka nejznámější samozřejmě je Aljaška. Mm-hmm. Že ano, takže jakoby tam.